Dneska je 15. listopadu, na Václavském náměstí je demonstrace, která volá po odchodu Andreje Babiše z postu předsedy vlády. To volání se opakuje a jediný, kdo na to neslyší, je Andrej Babiš, který si zaspal uši a je mu to úplně jedno, že blokuje cokoliv, co by mohlo vést k normální vládě v České republice, a to souvisí s ním, kdyby on se pohnul, kdyby nedával přednost sobě, svému egu a své ješitnosti a ustoupil do doby, než bude vyšetřena jeho kauza, tak by se otevřely dveře k normální vládě. Bohužel, on je tím, kdo je tou žábou na prameni, a proto jsou tady ty lidi a proto jsem tady dnes i já. Je to smutný, když se člověk připustí, že po těch 100 letech jsme v situaci, kdy na Hradě a ve Strakově akademii sedí lidi, kteří na těch místech nemají co dělat. Ale jsem optimista. Ono se to podaří, prostě tu situaci zlomíme. Ti lidé jsou úžasně nabití energií a nejsou sami.